OK, takže já zdravím všichni očišné druhy, tady je Vedry a hned vám pustím hudbu, nezoufejte, nevypínejte video jenom kvůli tomu, že není puštěná hudba. Vítám vás u dalšího videa z Champion Maratonu. Tentokrát hrajeme Varuse, hrajeme ho jako ADC, jak jsem slíbil, nebo jak chce Riot, aby jsme to nazývali jako Marksmana. Nebudu porušovat žádnou metu. Tak, Varusovi kouzla, jeho pasivka, já si musím nejdřív přečíst. Jasně, Varus dostane attack speed, pokud zabije creepa, dostane 20%, pokud zabije čempa, tak dostane 40%, funguje to i na asisty. Jeho kvéčko, si pamatuju, začne natahovat svůj look a pokud to držíte dlouho, tak, nebo čím díl to držíte, tím více zvětšují damage a range, který to dá. Nicméně je to samozřejmě pak těžší trefit a když to dáte, tak to vystřelí a dá to šlupu, pořádný damage. A můžete si pohybovat, když to kástíte. Jeho Včko hodí prostě, ne, jeho Včko to je pasivka, že dává bonusový damage s každým autoatakem a stakuje na tom takový debuff. A potom jeho ostatní kouzla to prostě procujou, skonzumujou ten debuff a ono to dá damage. Jeho Ečko vystřelí takovou hromadu salvu šípů, bych řekl. Prostě tak, no, to hned uvidíte tu salvu. A je to. Svoje vyjádření k ježděním na akce už jsem udělal v tamtom videu. Ježišmarja, on to je Varus versus Varus. Tak jo. Uvidíme. Piss off! Co to je za range? Škubni si ty, mrcho jedna, chlupatá. Tak doufejme, že nám teďko nebude blbnout heal jako nám v minulém videu. Ježišmarja, ty auto a taky mě... Už mám chuť vybuchnout po chvilce. Já si myslím, že to ze mě dělá kofein, že jsem tak agresivní. No, to by byl first blood. V podstatě jsme tady ten trade museli vyhrát téměř, pokud bychom neudělali fakt nějakou... No, dobře, ty creepy misovat nemusím. Tenhle ten trade jsme de facto museli vyhrát, kdyby... Prdele! Pardon za to, ale já jsem opravdu hodně rozlobený. Protože jsme měli vyšší level než oni, to je celý příběh. Level tady na botu znamená všechno, teda hlavně nízké levely. Level 2 je klíčový k zabití, pokud máte level 2 a oni level 1, tak prostě máte vyhráno de facto. Tak, máme krásně na pickaxu, takže se vrátíme back, koupíme si damage, vrátíme se na linku. Doufám, že Varus je jedno z těch AD carry, na které se kupují damage, teďko takhle z začátku. A ne sustain. Protože se vyplatí rushovat Infinity Edge, ačkoliv teda netroufám si říct, jestli se Infinity Edge na Varuse vůbec vyplatí. Postavím Infinity Edge a pak pravděpodobně nepůjdu po Bloodthirstru, ale po Blade of Druin King, ať mám hodně aplikovaných damageů. Maxovat budu pravděpodobně Edgeko, protože Nami má healy a to Edgeko zároveň redukuje healy o 50%, což je velice efektivní a dává to velký damage, teda to osobně nemá s maxováním nic společného, to... Ne. Pěkný hook. A už to jede. Dej ho. Tak, super. To je krásno, pěkně trashí, no. Oh, to je bůh, ten trash.
To je Medlife! To je náš český Medlife. Pěkně. Moc pěkně. Tak tohle jsem nedal toho velkého. To, že nemáme ten kill, vůbec nic neznamená, nebo respektive, že ho nemám já. Prostě tohle bylo fakt krásně zahraný. Já jsem jenom mačkal pravé tlačítko a on mě potahal. To je tvrdá realita supporta. No, supporta de facto. Tak, to kváknutí to byla SMSka, z toho si nic nedělejte. To se stává občas. Ne, pisov. Au. Au, a ne, já jsem to podělal. Dobrý, žiju. Ty vole, ten trash dělá všechno úplně dokonale. Ten trash je bůh. To stělesnění života, stělesnění všeho. Varus je Platinum 4. Dobře. Půjdeme trochu bezpečnější cestou. Koupíme boty, nějaký damage a podívám se, co mi to tady kváklo. Jo, random SMS od přítelkyně. Tak. Dojdeme na linku, budeme se snažit lázitovat. 32 creepů je smutný příběh. Boru jsme úplně stejní, nicméně máme na ně 2 killy, takže to nás dává trochu do výhody. Ale ne moc, neměli bychom se cítit příliš sebejistí. To jsem opět podělal. Tak co má Varus za věci? Má 2 mečíky. To znamená, že máme o 18 damage víc než on. Tak, možná jsem si měl koupit ten lifesteal, já mám lifesteal, no ale není moc efektivní, pokud u toho ty creepy i tankuju. Proč se jmenuje Lelouch? Co chci taky jmenovat Lelouch? Tak jdeme pushovat. To bylo hodně rychlý. No ok, řekl bych, že náš tým je tentokrát velice silný a že opět dostanu potahána. Jeeeeee, tak se mi to líbí. O tak to má být. Tak, teď se musím už konečně začít zaměřovat trošku na ty lázity, protože je to s nima fakt ubohý. ...51 creepů, 9. minuta, no, ale je tady ještě jedna waveka. Já myslím, že bude dobře, když ji pušnu. A dobrý končíc. OK. Takže nebylo úplně nejlíp, že ji pušnu. Trash nekecal. Umí Varus, umí trashe. Není to trash. Tak. Počkej, teď mi došlo, že možná ta SMSka. Aha, tak nic, ne. Ta SMSka byla trochu jiný, než jsem četl. Něco jiného, než jsem četl. Mám ultinu, Varus taky. Varus netrefil ultinu.
Řekl bych, že jsme vyhráli. Mačkal jsem kutlás, ale až na poslední chvíli, když jsem se ho snažil hodně rychle zabít. Jo, musím uznat, že tenhle ten trash je sice v goldu 4, ale zasloužil by si být v podle mě určitě vyšší divizi. Alespoň tady vidíte ten kontrast. Ne, že by Varus byl zrovna můj nejsilnější champion, ale to samozřejmě neznamená, že... No sakra, jak jsem myslel 3 creepy po sobě. Mám na něco vůbec peníze, proč běkuju? Já jdu ještě šetřit. Třebuji dát nějaký killy. Nějakou farmu. A do prkvančic. Hoho! A on má ultinu, to mě nenapadlo. O, oh, můj! Bože, jak to... Jestli on opravdu ještě neudělal snad jedinou chybu, ten trash. Wow, nemám slov. Varu se výjimečně nehraju poprvé. Tak máme ultinu, ale tohle se pokusím pušnout tak rychle, jak to půjde. Už nechci fightit, nemám za prvý žádnou manu. Snad teďko nebude. Prosím, jenom sem nestřílej kvéčko, jenom sem nestřílej kvéčko, kámo. Jenom sem nestřílej kvéčko, děkuji. Tak, máme Blade of the Ruined. Ruined cow. Nevím, Blade of the Ruined kokot. Tak asi neměl takhle mluvit ve videu, že? Ej, sorry. Wait, oni mají Tristanu na topu? Tohle si určitě nikdo nevšimne. Určitě. Tak, je red buff. To by si všiml red buffu. Jo, hele, tady bychom mohli pomoct. Jejda. Ne, fuck off. Je to mají výdvik. Jezu. A umře nám dole na botu. Dole na botu. Ano, dole na botu nám umře Tureta. Nicméně, dali jsme další kill na Nami. Řekl bych, že docela úspěšně. Teď bude naše priorita farmit. Z nějakého důvodu jsem na levelu 9 si nevzal kvéčko. Tak, dáme tady tebe, chlape. Podívám se, jestli tady nemají blue buff, to by mohlo docela bodnout. Je tam Nami. Oh, no, ne. On to stílnul. Got it. OK, tohle mi za to evidentně stál. Fuck, já neměl ultinu. Ne, on se tam flashnul, ten trash. Oh, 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 oh.
Tady bude výdvik, tady je někde výdvik. Tamhle. Pěkně, Zixerino. Tak. Phantom Dancer what? Huh? Oni mají? Ne. Dobře, tak jo, hele, tohle upřímně se přiznám, že jsem vůbec nečekal, že by to takhle mohlo vyjít, nicméně vyšlo. Což znamená, že si teďko můžeme dovolit koupit si nějaký combat staty a budeme silný jak ta čuně. Tak, úžasně jsem stealnul blue buff, naprosto famózně, úžasně jsem snipnul nami, naprosto famózně. Kapa. Ne, takhle to nebylo. Popravdě mě strašně potáhl ten trash, opravdu. Je to fakt šílený, jak jsem dostal potaháno tuhle hru. Tady si to přiznám a moc rád, protože to je zároveň i pochvala pro Treše. Celou tuhle hru hraje naprosto famózně, nemůžu se ho vynachválit. Kdyby tu hru natáčel i on, tak tamto video dám radši místo tohohle svýho. Kluci. Ne, kam jdeš? Vole! Ty vole! No, Nami, vole. Kdyby tam nepřišla ta Nami, tak jsem dal 1v2. A kdyby na mě neskombinovali ty dva ultinu. Já jsem se snažil engagenout na Varuse, jenže tam byl ten Warwick úplně první, no, takže kvůli tomu se to nepovedlo. Kdybych engagenul na Varuse, tak mu můžu dodžnout ty ultimátce, jenže mě nedošlo, že Warwick mi dal ultimátku a já nebudu moc dodžnout ty jeho. Flashnout jsem samozřejmě chtěl, flashnul jsem až moc pozdě. No nic, tak tohle byl hodně špatný play. Na 18. minutu 120 creepů je taky smutné. A 10 killů už to je fajn, ale nic, jdu farmit. Protože jinak se stanu naprosto useless. Vypadá to, že na midu by nám možná trošku jako teďko chtěli pushnout turetu, takže radši. Parchante, pojď tam! Hej, aj, au, au! Zbláznil, ne? Jsi normální. OK, hele, chlape. Nech mě ukázat, že tě můžu porazit na 1v1. Tak, tohle nebylo zrovna nejlepší. Myslím, že teď mám oficiálně za co stydět. Víš, že bych se o to, kdybych mohl. Já nemám žádnou manu, jestli mě teď někdo gankne, ale ono to vypadá, že všichni jsou tady u topu, takže můžeme. Oh, fuck. Můžeme s čistým svědomím pušovat. Možná dáme i tu turetu. Tamo, piso. Au. A
Mám silnější auto a taky. Paráda. Tak, můžeme si jít koupit Infinity Edge. Haha, že bych koupil Runan z Hurricane, ne, to ne, to je trapný item. Alespoň na tuhle postavu koupíme Phantom Dancera, to by taky mohlo být hustý, ale on se nekupuje dohromady z Blade of Durin King. Kupuje se Last Whisper. Já nevím, co ještě, no. Co se ještě? Tohle, Lifesteal. Tady si kupuje Last Whisper, defenzivní item a ještě něco. No já koupím nějakou asi šílenost, no. Já jsem zapomněl, že se tady ještě něco kupuje, něco se nemůžu vzpomenout, co je. Nevím, Trinity Force asi ne, tady v tom případě. Uvidíme. Mohli bychom koupit nějakou šílenost na attack speed. Runan z Hurricane by mohl být hustý, ale spíš bych šel do... Spíš bych šel do Phantom Dancera. I am Forsaken, to říkal nějaký undead z WoWka. Da! Típni. Hele, Heimerdinger. Počkej. Už to vypadalo, kdyby měla barona. Ona má barona! To bolí! Haha, dobře Zix. Hezky pěkně, bro. Jo, mohli bychom koupit Ghostbite. Ne, to ne. Zůstaneme u původního plánu, ale Last Whisper. Last Whisper vypadá jako strašně nudný item, ale dáváte díky němu o dost větší damage, pokud už máte věci jako Infinity Edge a ještě něco třeba k tomu. Tyjo, asi dali toho barona jenom díky Tristaně, no. Protože jinak mě nenapadá, proč by ho dali. Jsou víc tým než my, ačkoliv prostě single to prohrávaj. Chytil jsem ju! Ono to nic nevydrží, ta ultina. Ty ultiny Varusovi dneska prd vydržej. No je po ptákách. Au. Piss off, Dongre! No jsem mrtvej. Oni jsou opravdu mnohem víc tým než my. Trinda, pojď! Auto A, Trinda level 11, nezmůže nic. Plus, on buildí tanky Trindaméra, to se nedělá. Tanka nikdy nestavte na Trindu. I kdybyste byli sebe víc pozadu, stavte full damage. Trinda má těch 5 vteřin, který mu zajistějí sebe větší výhru. Já jsem řekl za blbost, sebe větší výhru. Pěkná ptákovina. Tristana je Platinum 2. Odpovídá to 10-2, 10-3. Budem muset začít snažit. Co to ten trash mele? Co to všichni melou? Nic ale vyhráváme. Drak je dobrý call, v tuhle dobu potřebujeme peníze víc než cokoliv jinýho. Bych asi měl jít pomoct, co? Ne, nesmíme jim ho dát. Pěkně! To jsem dal já, aha.
Ne. Rip. GG. Sakra, já jsem ji netrefil. Teď mi došlo, že jsem dal vlastně toho draka, co? Hej, on stínul red buff, no tak to si dovolil moc. Ty vole! Oh, the predictions! Ne, ne, počem, počem! No neříkejte mi, že vás by to nenaštvalo. God damn it. Tyjo, s tady tím autoatakováním na tyhle ty creepy. Budeme to. No možná ta tureta není tak špatný nápad. Potřebuju nakupovat. Ne, hoši. Teď je špatný, špatný čas. No to, jak to, že jsem, co to bylo, jak to, že jsem takhle odletěl. Au. Rip. Rip in pepperoni, goši. Já odsaď zdrhám. OK, rychle back. A rychle koupit homeguardy a něco ještě. Co jsem teďko kupoval zrovna? Počkej, koupíme homeguardy. Tebe prodám. Koupíme... Whatever, třeba tohle! Já jsem koupil opravdu tohleto. Nice, teď mám šanci na comeback. Ale on tam určitě nebude. Tam nebude, já vám říkám, že tam ne... Jo! Je tady! Moje predikce byly špatné, díky bohu. Uí, bron. Paráda. Dobrá práce. To blůžko už mě tady štve. Jsem opravdu koupil tuhle ptákovinu. Opravdu jsem to udělal. Opravdu. Kdyby jsme měli někoho zabít, ale... Jen Trinda nemusí grupovat. Viděl to někdo? Viděl někdo ten flash? Viděl někdo ten flash? Oh yeah! Sakra.
Yo, Skrill, drop a beat! Bye bye, Hollywood Hills, I'm gonna miss you, bitch. Tam není, hele, Tristanka. Kdybych se na ní tady takhle počíhal. Burst! Burst? A tak tam se noteleportuju, kámo. Sorry, ale ne. Ne, ona uhnula. Počem, ty chcípni. Wow, ty docela bolíš, kámo. No, nevadí. Řekl bych, že to šlo líp, než jsem očekával. Ne, jsou naživu tři, což je risk, ale jeden byl tady. On se flashnul! Jimmy! Tudy jde určitě. Tady někde musí bejt. Jdu po stopách turet, ne, on šel určitě k drakovi. A já jsem lagu. Já jsem se lagnul! A jinak mám latenci 35. No, jako by se nic nestalo, prostě žádná latence se nezvedla nic. No, jdem dát draka. Tristana stále úřaduje. Tak, jdem back. Můžeme si koupit velice zajímavé věci, nicméně vidím to na 100% na Guardian Angela. A jejich tým je tak udělaný, že ten Guardian Angel je na to asi nejlepší. Tak, koupíme si furorky, koupíme si elixíry, upgradeujeme Vardu a jdeme na to! Woohoo! Pržu... Já mám stále na sobě bonus Home Guardu. Oh, to je cool stuff. Jo, Skrill, drop any. Ajajaj, nejsem tam, kluci, nejsem tam, kruci, kruci, kluci. Oh, tak jsem vysnul celou ultinu hezky. A to prdele. Aha, prosím, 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 jak chci žít. Ne, do prdele, do prdele. Dobře, dobře, teď musím zabít Heimerdongra. Neeeeee. Okej, okay, mám pocit, že jsme prohráli. Neříká se mi to snadno, ale... Trinda musí pushovat, ne fightit. GG. Ale už ukončí. No nic, ale možná ještě Zixerino by to mohl zachránit. Pojď, pojď! Prdej fight! Ne, oni to ukončí, co? No, Skrill, tak tak pí! Shut down? Oh! Comebacks! Comebacks! Win! Win! To musíme dát! Teď musíme vyhrát! Máme šanci! Nadešel náš čas! Nyní je čas! Je čas vyhrát! Počkejte na mě a vyhrajeme! Cítím to ve svém srdci a ve svém penisu! To vyhrajeme! Stále je zde naděje! Že bohové Summoners Riftu obrátí štěstí vůči nám. Ne, bekněte, bekněte, bekněte se jdem na to už. Ne, Žikšino, nebuď greedy. Nebuď greedy, těžší nic jiného.
Au. Dvoje AD carry nejsou sranda. Back. Tyhle, to je fakt hnusný, jak mají dvě AD carry. Aha, tady zabili Thrashe. No, tak to nevím, co udělám teď. Za kolik se to prodává? 1033, to budu mít nějakých 1700. Jo, mám na to. Guys, please. Ne. A nic, GG. Můžu za to sám, neměl jsem fightit nebo nevím. Odchytili jsme Warwicka, ale to nestačilo. Každopádně nevadí. I tak dobrá hra. Řekl bych, že z Varuse jste pochytili dost. Zjistili jste, že má obrovský burst damage a podobné věci. Lol, ta Tristana je, tu mám ignorovanou už ze dřív. Jakýže elo? Platinum 2 tož dává smysl, že jsem ji někdy pravděpodobně chytnul ve hře. Takže GG, hodně dobrá hra. Thrash to hrál luxusně. Ne, Tristaně nedám honorable oponent, protože pravděpodobně zde bude důvod, proč ji mám zablokovanou. Tak jo, to bylo asi všechno pro tuhle tu hru. Každopádně mějte se hezky, ještě vám řeknu, koho budeme hrát příště. Hráli jsme teďko Varuse, podle abecedy, to znamená, že příště budeme hrát Veigoše jsem hrál. Veigar, ale to už mám dlouho, to už jsem určitě hrál. Pardon. Vejnu jsem taky hrál, tu hru jsem pokazil, to si myslím ještě taky pamatuju, takže Velkoze. Velkoze budeme hrát. Velkosti, AP Castra, podobně znáte to. Každopádně pro tentokrát je to všechno, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát palec nahoru a uvidíme se v dalších videích. Mějte se hezky a zatím čahoj!